Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Pekařík, jsem zbrojní technik u zbrojovky Alfa Proj a vítám vás u série našich videí, ve kterých se vám budeme snažit ukázat, jak se správně starat o vaše zbraně a jak je správně technicky obsluhovat. V tomto prvním dílu bychom vám chtěli ukázat podstatné, ale často opomíjené věc, která je považována za velmi jednoduchou, ale dělá se u ní spousta chyb. Jedná se o výměnu střenek revolveru, případně gripu revolveru podle typu úchopu, který je u konstrukce revolveru použit. Tento příklad bude na revolveru Alfa model 2261, který je celoocelové konstrukce a standardně bývá dodáván s gumovou střenkou číslo 13. Jako při každé manipulaci se zbraní musíme vždy nejdříve začít kontrolem stavu zbraně. Zbraň musíme důsledně vybít a učit si bezpečné směry. Zde již vidíte, že je zbraň vybitá, takže můžeme začít. Pro každou manipulaci se zbraní nebo vůbec jakýkoliv technický úkon je podstatné mít správné nářadí. V tomto případě mít správný šroubovák do šroubu s drážkou a pak, pokud budeme měnit střenky se šroubem na křížový šroubovák, mít správný šroubovák křížový. Pokud máme vybráno správné nářadí, ověříme si, že šroubovák skutečně pěkně a čistě pasuje do drážky ve šroubu a tlakem na šroub dovnitř a otáčením proti směru hodinových ručiček šroub povolíme a zcela vyšroubujeme. Důležité je vedení šroubováku nejlépe o palec, aby se nám šroubovák nevysmeknul, protože pak si můžeme poškodit drážku šroubu. To samé provedeme samozřejmě i na druhé straně střenky. Opět vložíme šroubák, opřeme si ho o palec, aby měl vedení a povolíme, až zcela vyšroubujeme. Tento gumový grip Alfa číslo 13 má pevný zadní hřbet, čili je vzadu spojen a pokud ho budeme sundávat, tak ho rozetneme v přední části na čele rukojeti a grip sejmeme z rámu revolveru. Jako příklad výměny si ukážeme takovéto luxusní střenky dodávané firmou Alfa Proj ke svým revolverům. Jsou z ušlechtilého ořechového dřeva, můžou být tmavé, můžou být středně světlé, můžou být úplně světlé. Ty střenky se dodávají v takovýchto krásných platičkách, ve kterých jsou umístěny tak, aby si zákazník mohl vybrat podle vzhledu už hned na první pohled. Na střenkách je důležitá věc, aby na revolveru dokonale drželi kvůli zpětnému rázu. Takže nejenom spasování s rámem revolveru, ale také přenos síly na střenky, ze střenky na střenku přímo je zabezpečen takovýmito kolíky, které do sebe zapadají a tím tu střenku ještě dodatečně fixují. To si pak ukážeme při sundávání střenek dřevěných, jak je důležité o těch čepech vědět, aby nedošlo k poškození střenek při sundání. Tak. Začneme pro praváka nejpohodlnější pravou střenkou. Střenka se nacvakne na rám revolveru zprava, levá střenka se nacvakne na rám revolveru zleva a střenky silně zatlačíme k sobě, až vidíme, že nám spára po celém oboru střenek dokonale lícuje. Ke střenkám speciálního typu bývají dodávány speciální šrouby. Pozor na to, šrouby, které bývají původně na revolveru u gripu číslo 13, nemusí pasovat, nemusí sedět na jakékoliv luxusní ořechové střenky a proto dávejte pozor, abyste nestratili z dodávky šrouby, které patří ke střenkám dřevěným, ořechovým, těm luxusním. A další pozor, tyto střenky mívají často úplně jinou drážku nebo úplně jiný typ šroubů, v tomto případě na křížový šroubovák a proto jsem na začátku mluvil nachystat si rovnou dopředu i křížový šroubovák. Šroub vložíme do otvoru a zase opatrně s vedením o prsty, abychom neuhli se šroubovákem, nepoškodili si střenku, tak zašroubujeme až na doraz a s citem dotáhneme, až cítíme, že spoj je pevný, že spoj zatuhl. Každý, kdo něco vyměňoval v domácnosti, ví a měl by mít nacvičenou sílu, kdy to drží a ještě se nepoškozují spoje. Tak.
opět si ten dotáhneme. Tak, tady je provedena výměna původních gumových střenek číslo 13. Pokud někomu nevyhovují nebo chce mít revolver v krásném provedení, reprezentativní, tak si dokoupí, může si rovnou objednat od firmy Alfa Proj luxusní ořechové střenky. Samozřejmě změní se uživatelský požadavek, nebudu někam, kde bych si mohl ty krásné střenky poškodit, takže musím umět ty střenky, které jsem tak jednoduše nasadil, také sundat, což už tak jednoduché není. No a zde opět připomínám zkontrolovat zbraň předtím, než budeme jakkoliv manipulovat. Vezmu ten správný šroubovák, střenky, povolím šroub, začnu kterýmkoliv chci, je to úplně jedno, tady začínám třeba zleva. Takže šroub střenky je povolený, vyjedu si s ním úplně ze střenky ven, uchopím a někam nestratně si ho schovám, protože kolikrát tyto pevnostní šrouby bývá problém sehnat. Pokud byste ho ztratili, musíte se obrátit na naše obchodní oddělení, aby vám je poslali znovu. Tak, pokračujeme. Na pravé straně opět povolíme šroubek úplně, co to jde. Tak a u těsných otvorů ve střenkách, které mají být hezké, to je jasný důvod, střenky musí být hezké, se vám může stát, že ten šroubek zůstane ve střence a nemůžete ho vyndat ven. Proto doporučuji mít 2 mm drát nebo nějaký imbusový klíč, kterým ho úplně jednoduše vytlačíte z druhé strany a uschováte nestratně. No a nyní přicházíme k tomu, co je trošku těžší, na sundávání dřevěných střenek spojených navíc 2 čepy kvůli přenosu zpětného rázu, jak jsem říkal v úvodu. To komplikovanější je, že pokud chcete sundat takové střenky, tak musíte mít sebou nebo u sebe nějakou ocelovou tenkou planžetu, nejčastěji tloušťky 0,25 mm. V domácnosti si můžete v nouzi vypomoci třeba aspoň žiletkou, ale pozor, abyste se nepořezali. Pokud nemáte planžetu z ocelového plechu, je potřeba si najít doma nějaký tenký plíšek, který vložíte do drážky mezi střenky a střenky si takhle jednoduše odpáčíte od sebe. Protože pokud střenky drží víc, jsou střelbou zaseknuté v sobě, tak dochází k tomu, že vám nepůjdou snadno od sebe a budete je páčit rozhodně ne šroubovákem. Pokud vložíte šroubák mezi střenky, uděláte si tam drážku a střenky nebudou hezké. Čili to bylo důležité ukázat, jak správně sundat ty ořechové střenky, protože často drží přilepené k sobě zpětným rázem a klínováním. Pokud budu chtít vrátit na revolver zpátky pryžové střenky číslo 13, pokud jsou jednodílné, tak bychom správně měli nazývat grip, tak ho jednoduše rozevřu, nacvaknu do vodicích otvorů na rámu, zavřu a opět pozor, jsou tam jiné šrouby, čili jiný šroubovák, v tomto případě šroubovák na drážku, utáhnu, došroubuju z obou stran a návrat do původního stavu je hotov. Těch důvodů, proč mít doma u revolveru jak krásné ořechové střenky, tak i původní pryžové je více. Především estetika, protože ořechové střenky nebo dřevěné střenky jsou na zbrani především na krásu. Také mívají často lepší úchop, že jsou dokonale propracované, dokonale vytvarované, ale do nějaké náročné praxe, kde se revolver bude vyskytovat v těžších podmínkách, ku příkladu víme, že někdo si vezme revolver na sebeobranu někam na ryby, k vodě a bude se pohybovat v náročnějším prostředí klimatu, tak rozhodně je dobré neničit si ty ořechové střenky a vzít si sebou revolver se střenkami gumovými. Čili proto je důležité znát výměnu tam i zpět.